Je to tak. Není to tak. Ty neumíš počítat. Já umím počítat do dvaceti. Určitě? Hm, Jakože se František jmenuju. Je? Ahoj, holky, ahoj, kluci, vítejte v kouzelné školce. A já vás vítám taky. Jsem rád, že jste tady všichni. My se nehádáme, jenom prostě každý má z nás svoji pravdu. A tomu já vůbec nerozumím. Jestli mám pravdu já, tak máš na sobě šest kapes, ale ty říkáš, že máš deset kapes. Ano, to je pravda, Františku. Tak je spočítáme, ty ukazuj a já budu nahlas počítat. Pak se uvidí, kdo má pravdu. Hm? Tak s tím já souhlasím. Takže počítáme. Takže tady je malá, tady větší, tady je další, tady. A ještě tady a tady. Šest, šest! Pravdu mám já! chu chuchu! Ale já jich mám, Františku, deset. Vy jste totiž ještě neviděli ty další. A kde jsou ty další? Ho, oh, To budete, Františku, teda opravdu koukat. M Michale, Michale, počkej. Co to děláš? Já jsem si, Františku, otočil kalhoty na ruby, aby si mohl spočítat všechny ty moje kapsy, jo? Aha, už to vidím. Michal má kapsy i uvnitř kalhot, ale do takových kapes se nikdy nedostaneš. Tak, a můžeš začít počítat. Dobře, počítám. Tak, jedna, dva, tři, čtyři. Čtyři kapsy plus těch šest, to máme, to máme, a, deset. A jo, opravdu, opravdu, je jich deset. Tak vidíš, že každý měl svoji pravdu. Ty si říkal, že mám šest kapes, mm -hmm. protože jsi viděl všechny ty kapsy na mých kalotách, ale nemohl si vědět, že já mám kapsy ještě uvnitř na ruby kalot. <laughs> Jenomže, Michale, víš, co jsem viděl, když se převlékal? No, to nevím. Že nemáš 10 kapes, ale dvanáct. Dvanáct? A jak si, prosím tě, na to přišel? To by mě zajímalo. Mm, podívej se na svoje ponožky. Kapsy na ponožkách. No jo. Už nenosí nikdo na celém světě, jenom ty, Michalé. A no, no je pravdu, neměl nikdo. Máš pravdu. Kluci, moc vám děkujeme za obrázky, které jste nám namalovali a poslali. Počkej, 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 Michale. Já jsem je ještě neviděl. Co na nich je? To je překvapení, Františku. Jsou na nich čapice, ale pozor, jsou tam bambule na spirále. Jú, to koukám. Děti jsou také vynálezci skoro jako ty, Michale, No, ta, jen se podívejte všichni. Tady je ta spirála nebo pružinka a nahoře je Bambule od Esterky. Krásně se jí to povedlo. Půjeme Esterko? Jo, tak tady je, ale super pružina. To nakreslila Elenka. Teď vás trošku postraším. Tohle nevypadá na bambuli, ale na nějaký strašidílko. Od Františka. Podívej, jmenuje se jako ty. No jo, František, krásné Tak tohle Bambule od Víka. Víš, co se mi líbí, Michale, že ty obrázky jsou moc a moc veselé. Já se u nich pořád musím smát. Veselé a barevné. Další bambule. Děkujeme. Děkujeme. Je tady opravdu strašně moc. Tady je. Od Davida. Červená červená. A ještě se podívám tady. Tady je taky bambule. Mm -hmm. Tak To bude asi bambule, to je hodně moderní. No. A tady je ta spirála nebo pružinka. A taky červená a žlutá jako tvoje tričko. Je, hele, tady jich je víc. Je. je. Od Aničky, Páne. To je barev. No každá je jiná, to je Hi -hi. super. A tady bambule nebo koule ve vzduchu na spirále od Martina. Hi, hi, hi. <laughs> tady je teda bambulí, tady je ještě jedna od Víti, ale tu už jsme viděli. Ha, a, tu už no, jsme viděli. Já vím, já je vím. ta tady je duhová. tady další, od Alžbětky. Tak, mm -hmm. a co kdybychom, Františku, vylosovali? čtyři děti, autory obrázku a dali jim nějaký dáreček. To je dobrý nápad, Michale. No, já... Máme tu dvě knížky a dvě audioknížky, tak losuj, losuj. Tak losuj, losuj a vytahuj první, ten už jsme taky viděli, dokonce má štěstí, my jsme ho viděli už třikrát. Víte, dostává první cenu. je první cena. je tady. Je, to je zajímavý. Aha. Tyhle obrázky jsou si podobný, Aha. ale Tady ten namalovala Anička a ten druhý namalovala její sestřička, Zuzanka. Nejsou dvojčata? Jsou, tak jim pošleme taky cenu. Takže to byla druhá cena, teď třetí cena. Tahle koule na spirále od Martina. Takže Martin třetí cenu a poslední výherce. A tady je poslední Esterka. Výhercům gratulujeme a nám ostatním posíláme pohádku. Můžu se tě na něco zeptat? Ty se můžeš zeptat, na co chceš, Františku. <laughs> Ale řekneš mi pravdu, pravdoucí? Ano, řeknu ti pravdu. Tak co tě zajímá? Mě by zajímalo. A holky a kluky určitě taky. Co nosíš v těch kapsách na ponožkách? Vždyť tam jsou úplně na nic. Ale Františku, ty jsou důležitý. Já si totiž neumím představit, že se do nich něco vejde. A navíc se pořád musíš ohýbat nahoru a dolů. Jo, myslíš takhle? K ponožkám? Nahoru, dolů, nahoru. No, přesně dolu, přesně takhle jsem nahoru, to myslel. Tak dolu, jak je to, Michale? dolů to vám hned vysvětlím. Kapsy používám jenom, když se přezouvám, Františku. A tenhle ten pohyb nahoru, dolů, nahoru, dolů děláme všichni alespoň dvakrát denně. A dál? No, co máš v těch kapsách? Nenapínej mě. No přeci ty boty na přezutí, Františku. Já ti to budu muset ukázat. Aha, ah. tak to bude zase nějaký velikánský nesmysl. Tak, vytáhnu botu. Hm. Tak, už vám mám připravenou a teď si ji vezmu na ponožku. Tak, hm. je, je, je. tady mám kapsu taky jednu. Ještě. Je to tak, je to další Michalův světový nesmysl, který je ovšem fanfárovsky legrační. To jsou super kecky, podívej se. Hmm. A teď v nich půjdeš ven na procházku. Je, to bude legrace, až Michala v ponožkách potkáme v parku. No to bude a už se na to moc těším. Holky a kluci, ahoj. A mějte, mějte se... se ...fafárově.